Takže přátelé, dneska bychom si řekli, jak v polních podmínkách vyrobit dezinfekci. Potřebujeme k tomu suroviny, buď izopropanol nebo etanol. A jako trošku vylepšení, trochu peroxidu. Pokud to nemáme, neseženeme, tak si vystačíme třeba s obyčejnou valpou nebo nějakou vodou poholení, která by měla mít ideálně 60 až 80% alkoholu nebo izopropanolu. Tam taky poslouží v nouzovém případě. Samozřejmě jako ochranu na ruce můžeme použít jakékoliv rukavice, jo? Když jdete ven do tramvaje nebo někam, látkový, kožený, zimní, je to jedno, anebo gumový, taky poslouží, ale je to trošku diskomfort. Doporučuji ochranné krémy, indulona obyčejná, taky pomůže. Takže to všechno můžeme použít tomu, abychom se nějak ochránili před viry. Pokud to nemáme, použijeme dezinfekční roztok, anebo gel. Samozřejmě koupit moc nejdou, takže si můžeme vyrobit. Takže my si teďka ukážeme jednoduše, jak si vyrobit ten roztok z alkoholu. Takže ideálně, jak jsme říkali, 60 až 80% alkoholu. A samozřejmě buď si to můžeme navážit, pokud máme nějaké kuchyňské váhy, tím líp. Pokud ne, tak aspoň takovouhle kuchyňskou odměrku. Takže začneme etanolem. Tady máme 96% etanol. A buď si ho navážíme zhruba 650 gramů, anebo 0,8 litru. Tak, máme 0,8 litru. Ty si teďka můžeme přelít do jakékoliv flašky nebo nádobky. Si odměříme trochu destilované, nebo stačí obyčejná kohoutková voda. Můžete ji převařit, jo? V rychlovarce je to lepší, abychom jaksi zabili veškeré bakterie. A té vody 0,25 litrů nebo 250 gramů. Pokud se vám podaří sehnat někde peroxid, ideálně 30%, ale může být i 3%. Dá se použít pro vylepšení dezinfekce. Pokud máme 30%, tak stačí 3 ml, anebo můžeme to změřit tou lžičkou přibližně. Pokud seženete 3%, tak samozřejmě ho dáte 10x víc. Tak. Důležité je dávat pozor, ten koncentrovaný peroxid je docela žíravý. Takže všechno to chce potom umít, ideálně pracovat v rukavicích. Zamícháme. A proto, abychom jaksi nevysušovali ruce, tak pokud se ženete, je dobré přijat glycerol. Samozřejmě záleží, jak je koncentrovaný. Opět stačí třeba 10 ml. Takže opět přibližně je to takový med, takže není to úplně jednoduché, ale stačí trošku. Opět zamícháme pořádně, aby se nám to rozpustilo. Pak záleží už jenom na nějakém vylepšení, můžeme tam přidat nějakou vůni, takže tady máme třeba mentol nebo cokoliv, co najdete doma, nějaký bylinky, můžete tam dát. Pokud seženete třeba pantenol, tak taky je dobré přidat zhruba 0,1%, takže pár kapek. A ono to potom na ty ruce tolik nedráží. Takže máme hotovo a skočte si do IKEA koupit tenhle ten rozprašovač, stojí 29 korun nebo jakýkoliv jiný. Co je důležité, když chcete dezinfikovat ruce, tak ten postup by měl být zhruba takový, že nastavíte ruku,
pořádně navlhčíte, jo, abyste měli ty ruce ideálně mokré všude. A chce to mnout aspoň minutu. Jo. Proto, aby ten účinek byl skutečně virucidní, tak to chce vydržet a pořádně dezinfikovat. Až do uschnutí. Neoplachovat vodou, jo, takhle pěkně zamávat, ono vám to uschne. Ale ideální tu minutu aspoň takhle mnout za mokra. Takže tady máme tabulku jako pomůcku pro míchání dezinfekce na ruce. Máme tady vstupní suroviny, které koupíme nebo někde seženeme. To znamená, budeme mít etanol 96%, napíšeme 96%, pokud by byl jiný, můžeme upravit. To samé peroxid 30%, nebo můžeme změnit na 3%. Jo, kliknu a tabulka mi spočítá, kolik mám odměřit a přidat. To samé glycerol. Kdybych nějakou surovinu neměl, tak samozřejmě smažu. Tabulka mi to přepočte. Tím pádem, když se vrátíme k 30% peroxidu, tak na 1 litr roztoku dezinfekce bych měl odměřit 0,747 litru etanolu 96%. Můžu tam přidat mililitr parfému, není to tak důležité. Důležité je dodržet objem peroxidu 2 ml, případně pro zvlhčení rukou 8 ml glycerolu. A přidám ještě vodu navíc. Část vody mám jaksi třeba v tom peroxidu nebo i v tom lihu, ale tohle to si naředíme ještě na požadovanou koncentraci. Takže ve výsledku, pokud některé suroviny budu chtít vážit, tak můžu podle hustoty přepočíst hmotnost a můžu si to navážit.